Hell yeah. Ty kurvo, ty studená kurvo. Ty píčo, ty mě zapálí studi! Tvarok do podpaží, hej, to by mohlo být příjemný. Je to bezpečný? Je to vyhovující pro pokožku, tvaroh? Ten se dává na popáleniny. Hovno. Čekejte, jdu si pro tvaroh. Mám prošlej jeden. Ok, jdu. Hned jsem tady, já ho donesu. Já si teď mám nějaký šit tričko, špinavý. Já tady mám špinavý tričko. Hej, to tak pálí, kámo. To pálí jako kunda. Ukaž, co to je za tričko. No, to je nějaký pokydaný. To je dobrý. Hell yes. Nazdar, kocoure, ext. Ty pičo, čekuj dohu. Ty pak vagína. Čet, vole, tohle asi nesmím dělat na Twitchi, hochu. Mě to tak pálí, chat, že já jsem si do toho najebal prostě voňavku. Já musím chodit ven s deodorantem pod paží a já jsem na to zapomněl. Ne, že bych smrděl, ale je to pro můj komfort, mám to rád, cítím se dobře. Tak jsem si prostě v autě, mám voňavku jako voňavku a jsem si ho tam nacákal. Hell yeah. Ty kurvo, ty studená kurvo. Ty pičo, ty mě zapálí studi! Ty pičo, chu. Jo, to je příjemný, ty pičo. A můžu to hejbat. Fuj. To bylo čistý triko. To bylo... Četo, máš spařený jak prase, ale to je od té voňavky, já to normálně nemám, já jsem si tam dal voňavku. Ej, počkej, teď já si tam musím namazat hochu, takhle, počkej. Počkej, ticho. Ticho. Ty pič. Ukaž. Ty pičochu. To nevzdychám, jakože mi to je příjemný, jo? Idioti.